kostí slaruje se šunčičkou, tady ne, se šunčičkou, s kuřecím masíčkem. Ajče, buráku, sedni. Sedni. Tak, šikovnej, to je pašák. Pašák. Joj, pojď tady, pojď ke mně. Tak, sedni. Sedni. Šikovnej, ano, to je pašák. Buráku. Buráku. Buráku, tady mám. Tady mám v ruce. Tady mám v ruce, hele. Tady čmuchej. Tady čmuchej. Tady mám, ano, tam mám. Hej! Co to bylo? Co to bylo? A padej, oce. Padej. Ty padni. Vráčku, sedni. Sedni. To je pašák, ano. To je pašák. No jo, hele, co tu mám? Pašák. Mazej, voce. A jeď. Mazej. Mazej. Vypadni. Hráčku. Hele, co mám? Pojď. Tady mám v ruce, v ruce, v ruce, ano. Pojď tady, pojď, pojď. Vstávej. Tak. Sedni, hráčku. Sedni, pašák. Ano. To je pašák. No jo. To je pašák. Tady mám v ruce. Pojď, pojď, pojď. No pojď, pojď. Tak, sedni. Pašák, ano. Tady to mám. Pašák. Šikovnej pes. No, ten je šikovnej, ano. Tak. Ještě máme, neboj. Ještě máme. Máme teda. Musíme dělat zásoby kuřecího masíčka. Pojď, pojď, pojď. Pojď tady, tady v ruce. Tak, sedni. Sedni. Pašák, ano. Šikovnej, to je pašák. Tak je sedni. No jo, to je dobrý kuřecí masíčko, viď? No, tak pojď tady, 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 pojď, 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 pojď. Tak sedni. Pašák, šikovnej. Ano, pašák je to. Tak pojď. Tak pojď, pojď. No, tady mám v ruce. Tady mám. Pojď, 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 pojď. No pojď. Sedni. Pašák. Ano. Šikovnej pes. Šikovnej. Tady mám. Tady mám. Pojď, pojď, pojď. No pojď. No pojď. No pojď kousek. No popojem. Popojem. Tak sedni. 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 To je pašák. Ano. To je šikovnej. Pašák. To je pašák. Tady máme, tak pojď. Tady máme, hele. Pojď, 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 pojď. Tak, sedni. Sedni. Sedni, pašák. Šikovný. Jaj, tady nám to vypadlo. Aby ti to Čech dával pinzetou. No jo. Tak joj, pojď sem ke mně. Joj, pojď sem ke mně. Pojď tady ke mně, joj. No pojď. Pojď tady ke mně. No, pojď ke mně. Joey. Pojď tady ke mně, pojď. Joey. Joey.
Tady ke mně. No kde seš? Tak pojď tady. No pojď Buráčkovi, pojď se mu omluvit hezky. Tady se mu hezky omluvíš. Pojď tady se sedni. Pojď tady ke mně. Tak na. Tak. A budeš hodně jasný. Tady dostane Buráček. Buráček. Pojď, pojď. No pojď. No pojď, tady mám v ruce. Hele, hele, hele. Tak, no pojď, pojď. Tak, a sedni. Sedni. Páša. Páša. Šikovnej. Šikovnej. A dostaneš potom. Tak, je tady něco? Tak pojď, sedni. Pášák, šikovnej, ano, šikovnej, tady máš. Tady máme ještě. Tak, pojď, tak, sedni. Sedni. Pašák, šikovnej, Burák, ano. Tak, joky. Tak pojď, jedem. Popojedem. No pojď, pojď, pojď. Tak. A sedni. Sedni. Pašák, šikovnej. Ano. No jo, to je dobrota, viď. Kuřecí masičko takový. To je dobrota. Pojď. No pojď dopředu, pojď. Stávej. Stávej. Tak, a sedni. Váša. To je šikovnej. Super pes, ano. Joey, pojď ke mně. Joey, no pojď. Pojď, Joey. Tak co děláš, tak pojď. Teď bojíš, veď ty posero. Sedni si. Sedni. Sedni. Tak, šikovnej, Joey, ano. Nemusíš utíkat. Tak pojď. Hele. Hele, co mám? Pojď, pojď dopředu. No pojď. No pojď. Pojď honem. Tak, sedni. Sedni. No šikovnej. To je šikovnej, Burák. No jo, ježišmarja. Tak, prosím. Šikovnej, Buráček, ano. Aha. Jo, ty mě dáš rovnou packu, to jsme ještě netrénovali, ale to si nech na potom. Tak. Co tu máme dále? Uj, to je veliký jaký. Tak pojď. No, tak sedni. Sedni. Pášák, ano, to je super pes, šikovnej, jej, to nám to nejde, viď, sebrat. Tak prosím, tam to máš, ano.